Tak, dobrý večer dámy a pánové, vítejte u dalšího pravidelného streamu ze hry World of Tanks a dneska nás čeká další finále CC Cupu, tentokrát městské kolo, pořád je to ještě CC Cup první kolo, první season nebo prostě nějaká první CC Cup to je. Se mnou tady bude Ultim, tohle no, to byl Ultim. První co? Já ti tam slyším hodně to pozadí z toho tvého streamu, ty. Ne, počkej, to je u mě. Přesnám, sorry. První... Je to v podstatě první turnaj, jako to je tady ten letošní, a tohle to je v podstatě třetí jeho kolo, no, by si tak říct. Třetí toho většího celku jako turnaj. Dobře. Jo, tak nějak je to asi správně, jo. Prostě je to CC Cup numero 1 a městské kolo. Tak a tomto je první hra v finále. Hrajou proti sobě Actanon Verba a NCZ, což znamená... To zjistím. Prostě ANV proti NCZ. Vlastně neinformován. Tak jinak jo, ale mám tady ostrý start. Tohle to už je druhý finále NCZ. A první finále pro Actanon Verba. Nepohodlení no, jsou to. Mně se zdá, že jsme se do finále už jednou dostali, nicméně jsme tam skončili druzí. A hned v tom prvním kole. Hele, jak se o to víme? To je docela blbý, že na městský mapě, kde není voda. No. Jako jeden z nás může skočit a ten druhý bude se asi se nechat zastřelit. Ať nás zastřelí. Tak se pokus umřít někde, kde to jako nebude nějak to vadit. Tady zašiju k tomu. Dobrý. Takže, jak to tady vypadá? Ty jo. Wow. Vidíte něco? Spotili jste něco? Vidíme váš rush přes Bčkovou linii, jak se tam se skupujete. Vidíš je tam všechny teda jo. On to nebude rush. Vidíme tam všechny. Aha, tak to jenom hardcamp, jo? Vypadá to na hardcamp, no. No tak náš tým jakože zelený dělá asi pravděpodobně úplně to stejný. Opravdu je tam delay? Jo. Opravdu je tam delay, 10 minut. Některá posíláme jednoho skauta na kopec. Jo. My posíláme jednoho skauta na jedničkovou lineu, se podívat. Každopádně tohle je první kolo. Je to best of five, čili tři vítězství stačí, jo? Tři výhry. No, tři výhry z těch pěti her, no. No, jasně, no. No. Samozřejmě potom se tam počítají takové ty různé věci, jako je počet přeživších tanků, kdyby byla remíza. Vidíme váš rush. Takové věci. Ale máme jenom jeden tank, který do toho může střílet v podstatě. Na druhou stranu je to Tigr. Ostatní, že tam bylo spousty. Ostatní jsou na B3 až. To je trošku škoda, podle mě, kdyby se rozmístili líp, tak vás mohli docela dost sejmout při tomto rushi. To nepřijde jako moc dobrý nápad od ANVček. Ale i když oni asi nečekají, že tady... Wow, tady je linie palebná, docela ošklivá. Ale stahujou se všichni. Vy je vidíte? Vy je vidíte asi co? Ne, nevidíme právě. Už je musíte vidět. Ty brďo, ale v tom... Aha, já když jsi klikal, tak já jsem ji neviděl. Tam v tom prchtíři myslíš, jo? No, tak to je velice. Zlá. Tady cokoliv vykoukne by mělo asi umřít, i když ta T29 je v sidescripe, že ji nemůžu prostřelit. No já si tím nejsem jistý, sice je to jako pěkný, ale... Ta vaše M4 tam pošla docela jako zbytečně. To tam se pokusila o nějaký divný přejezd. T71 to pěkně rozkládá ze zad, to je hezké.
Ten tygr nám tam umře na tu T29, která je tam v holdownu. Já si myslím, že vám to dost dobře může vyhrát ta T7-1, která to střílí dozadu, vždycky tam vysází zásobník do jednoho tanku. Jinak se zdá, že je to zatím docela vyrovnané. Tady děláte trochu chybu, že vyjíždíte takhle po jednom, to je jako proti takovýhle palebný síle, je to opravdu kravina. Počekám, co ti naši skauti vymyslí, co si jíždí z kopce, víš, jakože jestli prostě... No, zatím se zdá, zatím se zdá, že to střílejí. Aspoň už tady zařval teda jeden ta, ta T29 zařvala ze zadu na T7-1. A IS-2 dostávala taky. Jste poslali jedno T29 kolem... Jo, to střední uličkou. Podle mě byla chyba tam poslat jednu T29. Protože se stane přesně tohle. Jako kdyby tam najednou byl... Jo, no kdybyste jich tam poslali, kdybyste tam poslali třeba 4 tanky. Protože tady v podstatě... v jednu chvíli tady svítil jenom jeden tank a všichni tam mířili. Kdybyste tam poslali plnou sílu dozad, tak tam prostě rozstřílíte 4 tanky, než oni z toho moc všimnou, jo. Ale teď prostě skvělá reakce od noce za... Zjistili, že tam jsou dva, zjistili, že tady mají velkou přesilu, tak prostě vyrašovali. A myslím, že vás to bude stát to hru. Pokud to... Zatím je to 3-4 pořád, no, když máme dvě lightka, že jo? No, právě, máte... Nebo takovýhle mapy. Jako dvě lightka jsou problém, protože prostě nemají ty hitpointy oproti těm heavinám. Zdá se, že... Jedna S2 zkouší nějaký obchvat. No, to už je. Tohle byla naše úplná blbost, že tam tak děl. A vůbec, podle mě se tam přišli... Mě čekají, že jo. Zbytečně jste podle mě prostě přišli při tom raši o spoustu hitpointů tím, že vlastně po jednom vyjížděli, jo. To bylo hodně jako, když tady máš takovou palebnou linii, tak nemůžeš vyjet jako jeden tank, že jo, nemůžeš vykouknout. Když to je prostě střelíš 6 tanků, tak ať jsi nauhlovaný se blíb, tak dvě rány projdou, že jo. A to je pro tebe půl hitpointu na tom týru. Taky jste tam úplně zbytečně přišli o tu M4, která si myslela, že to může projet, což jako proti prostě tomu tom byla hloupost. Podle mě, jak se to mělo zahrát, bylo nějak tam dorašovat do té pozice, zůstat tam svítit třeba s třema tankama a zbytek prostě obět, protože oni byli v podstatě zakempený až jakoby na B4, čili neviděli do té spodní uličky. A pak byla podle mě chyba s těma dvěma lightkama, měli jste s nimi něco dělat trochu víc asi. Protože ty třeba jako... Třeba ta čtvrka, kdyby jela po té jedničkový léně až za tím plotem, tak toho dělá taky víc, než když tam producírovali na středu, že jo? No. Já nevím, hlavně se mi zdá, že jelikož jste nasvítili, že tam všichni jedou, tak jste se podle toho nezachovali. Jo, když vidíte, že oni jedou do takovýhle pozice, tak máte prostě ty síly rozdělit a poslat půlku tam někam na to C2, kam jste jeli. A půlku prostě tou uličkou pětkou a v jednu chvíli zautočit ze dvou stran a to by asi nedali. Nevím jako, jak by si pohlídali no. Takhle záda. To bylo hodně složitý. Já jsem, jako v tomto okamžiku jsem rád, že nejsem u nich na Teresku nebo u nás. Protože tam teďka byl zase slušný rage, tě. A tak jako musíš uznat, že NCZ na to luxusně zareagovali. A... Jo. Jako přesně vystihli přesně vystihli tu chvíli, kdy jste byli prostě slabí a podali si vás. Ale upřímně, vy byste to tam vyhráli, kdybyste si nenechali tak nastřílet ty tanky, no. Jako zbytečně se tam přišli asi o 3 sedmičky. Úplně zbytečně. Přemýšlím, teďka to v podstatě střídáme strany, že jo, asi předpokládám. Je tam nějaká hláška takové opravidelné střídání strany. Jo. Pavlík poprosil o pravidelné střídání stran, dobře. Jinak pro diváky do záznamu. Já neklikám, jo, mojemu klanu na map nebo něco, jo, jsou vloženě... Jak to bych nehrál.
Možná bychom měli prohodit, počkej, prohodíme ještě to se navzájem, ať jsem taky Klany? Ivánoveček. Ne, jako nás jenom. No, takhle. Takhle. Já předpokládám, že kdyby si jim klikal na mapu, tak jako asi neřekneš tohle, že jo? A to je pravda, já bych měl asi ustavit Hanoveček, ale víš co, jenom jako... Proč? Však si? No jasně, ale zůstat už do konce, myslím. Protože jako, ono je pravda, že já ti vlastně říkám, kam jedou, že jo? No, jasně. Já radši zůstanu Hanoveček, mi to nenapadlo, no. Že to je možná trochu to. No, v pohodě, v pohodě. Prohráli jste, prohráli jste. Ty jsi, vole, to NCZ klikal na mapu, tak jak jsem ti říkal, naše pozice. Jasně, jasně. Ty jsi černá obce. Všichni to viděli, jak to tam kliká, ale... víš co. Přesně, přesně. Ty tam máš úplně nějaký takový ten maskovací Klingon mod, kde v podstatě oni diváci na streamu nevidí, kam klikáš. Jinak, když se tady tak bavím o takových věcech, dneska jsem viděl video od Jinglese, no. Jak tam komentoval toho borce, co hraje na touchpadu, ne? To je neskutečná věc. Na touchpadu? Jak to bylo? Mister... Jak? Já nevím, já jsem to neviděl. To byl nějak Mr. Trackpad, nebo něco takového, ne? Tak sranda, jak to úplně. To je nějaký starší video, nebo? Já nevím, myslím si, že nové, já ti to zkusím najít. No a Jingle jsem mám fotby, nechal neviděl jsem to, no, tak. Whatever. Dobrý, takže tam to bude druhý kolo, zatím vede NCZ 1-0. Poměrně zaslouženě bych si troufnul říct. I když ten kemp byl takový zvláštní, řekněme, ale a nakonec vyšel. Hey, wake up. A jo. To mi nepřipadá jako... To je Quickie Baby, to není Jingles. Ne, že oni tam... On tam je, myslím, ne? Jo, je, no. Jsou tam tři, je tam... Nic, tak jdem hrát? Pustíme to už, nebo ještě ne? NCZ říká, že je ready. Teďka... Tady se někdo teď ptá, ahoj, bude se někdy opakovat streamování s Akcidem a Ultimem v týmových bitvách? Vidíš to? Diváci mě mají rádi. Já jsem zapomněl, s tím noobem Ultimem tam bylo napsaný. Sorry. Určitě. Takže tady se něco rozklikává. Asi vám velí myšák plišák, co? Jo, no. Ale tady to taky docela jako už kliká. Zajímavý, vy máte SU 122-44, jo? To jste měli i minulou? To jste neměli minulou? Nechci zabít. Dobrý. To jste měli i minulou hru? Tu SU 122-44? To je podle mě docela... Ne. To je docela dobrý nápad, podle mě. Na ty jako skvělý DPMko, když to dobře zašijete. Zdá se, že to máte vymyšlený na tu půlku, no. Že už jede někam kempit. Ona zajíždí do... Tady to vypadá úplně totožně, jako byl rozdělený NCZ, akorát, že... NCZ měla tam, kde vy máte teď spoustu tanků, měla dva, a tam, kde měla spoustu, máte vy dva. Prohozený počty jenom.
Vidíme tygra P Já a vidím, viděli že jsme... MCZ jsou u toho ústí uličky smrti, jako jo, a čekají asi na nějaký rush, jako že mi tam má jako vyjedem, nebo nevím. No, vidím vaše T29 3. A T7 nakukuje do uličky smrti asi. Druhá T7 je Hmm, na tak asi kopci možná. a sjíždí dolů. Pak vidíme, viděli jsme tygra P na rohu. Vypadá jako nějaký kemp, ale vy jste nějak hrozně rozložený, ne? Po celý jako půlce mapy. Nebo se mi to zdá? Jsme, no, tam Tiger, tam Péčko, 29 na středu, KV3 tady v té jedné uličce, Ice 2. Vy máte Když právě na tom bezpointu, jo. KV3 jako na H7, jo, někde, nebo? Přesně, přesně. Jo. Takže oni čekají nějaký rush uličkou. Jo. No, To ne, ono s tadyma se totiž můžeš vrátit klidně i na G3, víš, kdybychom to pošli po trojce, nebo vy. Jo, jasně, jasně, jasně. Ale jenom... No vypadá to, že ANVčka tvrdě kempějí prostě ten růžek C5, jo, ten obdélník. Máte tam v holdownu T29, která spotí uličku. Druhá T29 v sidescrapu spotí tu pravou uličku, tu dvojkovou. A pak, wow, to je obrana jak pras. Pak máte dvě T29 v holdownu u kepu. A jedna T29 je někde na středu, na B4. No já si stejně myslím, že kdyby se to rozhodli pushnout. No on je problém, že vy když to začnete pushovat, tak my to uvidíme tou T7, která svítí tu uličku smrti, no. Byste museli... Já nevím, jako máte to, ta akta normál to má fikně rozložený teď, v podstatě všechno uvidějí, jakýkoliv pohyb. Dobrý, a stahujete T7, zdá se. Zajímalo, kam pojedou. Wow, jedna T7 skoro mrtvá. 170 hitpointů na jedný, 400 hitpointů na druhý. Docela jako naložený. To je hodně špatný, protože... Úplně zbytečně, jako jo. Jo. A to je hodně, hodně zlý, protože ty T7 zrovna potřebují, aby dokázali schytat jednu ránu. Z části, protože to je zásobník, z části, protože můžou dělat nějaký agresivní spotting a tam prostě, když ti při tom zhasnou, tak je to hodně problémový. Máte něco na jedničkový, dvojkový laně? Teď? Ne. Nebo jako, jo, T7 nebo já si pletu naše a vaše, víš co. Jo. Takže ano, máme něco na jedničce. Právě tu 7-1, až tam úplně důle na H, respektive je jedna. Já budu říkat vaše jako ten tým, u kterého seš. A naše jako ten tým, u kterého jsem já. Naše T7 se snaží něco nasvítit. Vidíte ji? Asi jo, co? Vidíme ho, vidíme ho. Ale nemůžete na ní střílet tady do té pozice nejspíš. I když ten tygr tam vzadu by možná viděl kousek. Už je zase vidět. Tygr netrefil. Au, těsně. Proletělo to kolem. Nevím, nevím, jak to máte namyšlené, u nás to vypadá, že prostě se zakempili, pohlídali si nějaké ty uličky a prostě čekáme, no. Tady to je právě stejně. No zajímavý, teď se ty T29 stáhly z toho holdownu na A5 a jedou někam do rohu. Že to vypadá jako ještě na tvrdření, než bylo předtím. I když teď hodně riskuju, v podstatě jediný spot máme někde na B8. Na přelomu B8, B9. A vy kdybyste se rozhodli to nějak rushnout do kepu, tak já se obávám, že tady s tím nic neudělají. Nejspíš. Respektive kdybyste tam nějak zablokovali a prostě to forskepli, tak to asi projde. Nejsem si jistý, jestli by se jim to... Jeden rush. Všichni se rozjeli po dvojkový léně. Včetně jedný no, test. Právě protože naše 7-1 zrovna teďka je na tom, jako u kopce, jako jo. Aha, Kopce, to je nahoře, víš.
Vidíte to Takže už? zrovna prostě už to vidíme samozřejmě, už to vidíme, jako, ale podle mě už je to pozdě, že jo? Ta sedmička by to byla trochu dřív. Já si nejsem jistý, jestli se tomto jako nějak vyplatilo. V podstatě všechny tanky jsme přesunuli na jednu pozici, ale jsou prostě tak nahňácaný u sebe, že za prvý si nejsem jistý, jestli můžou přes sebe úplně střílet. A podle mě můžou střílet tak čtyři tanky a ty zbylý se musí nějak jako štelovat. A za druhý je to strašně náchylný na flank. My jsme už v podstatě na H2, jedeme na J2. Podle mě, když prostě NCZ přesune dobře pár tanků, tak tomu vlítne do zad. Vypadá to, že se jede na cap docela solidně. U nás to vypadá tak, že dvě iska jdou k vám na cap a zbytek se skupuje To je okolo srobětička. capu jako na defend, že počkáme, až vyjedete z té káčkové uličky vodorovné a tam je prostě rozstřílíme. To je srobětička sjela z kopce a nechala se vymlátit. Hodně, hodně velká chyba, že si nezastavil, měl si zastavit a zabít tu 7 hitpointu od té srobětničku, pak by to byl fair fight. To byla asi hodně chyba. A tady to vypadá jako pokus o force cap. Ta 29 jede přikryt. Nevím, ale podle mě nebude úspěšný, protože vy jste tam v těch uličkách. A hodně dobře Teda, aha, rozmístění, přesně počkej. pod různýma úhlama. I když to sučko je teď docela hezky schovaný, ono je malý, ono se vejde za tu T20. To byl možná plán od začátku ho tam schovat. I když já si nejsem jistý, podle mě to rozmlátíte. Nebo to bude remíza. Vidím, že vaše 7.1 se to tam snaží něco resetovat. Snaží. Ale myslím, že teď nabíjí. Si nejsem jistý, jestli ten pokus o cap za to stál. A už našli to sučko, který má nakapelo nejvíc. A dorážka posledního tanku. No. Tak to byl hodně velký fail. Já si furt nejsem jistý, jestli ty dvě T7 jako dělali to, co bylo zamýšleno. Mně se zdá, že ani v jedné z těch dvou bitev jejich jakoby contribution nebyl tak velký. Jak měl by jako nespotli nic extra brzo, žádný jako super damage nenandali nikde. Mně podle mě by třeba jedna T7 jednička stačila i. Jste nechal otevřený tu místnost. Nechal. Jednak. A to jedno, to mě nevadí. Když se budeme bavit o hře, víš co? Já jako samozřejmě to nedokážu nějak ovlivnit to složení, že jo? Jako, nebo ani do toho nechci zasahovat, protože to prostě není moje věc, jak by se říct. Jako já chápu, dvě T7 Ale jsou když. super, jo, ale podle mě prostě nespolupracují a jakoby nejsou dost dobře využitý v té taktice. Když jako heavy rushuješ se všema tankama a ty dvě T7 máš úplně na druhé straně mapy, tak ten rush prostě, když potká všechny tanky pod nepřátel, tak prostě pojde, že jo, čistě na to, že má o dva tanky míň. To mi jako nepřijde jako úplně dobrý nápad, no. Ale každopádně tam byla ještě jedna chyba. Jako najít do toho kepu v pohodě, přikryj tam nějaký tanky, který kepou vzadu v pohodě, to by všechno vyšlo. Ale já nechápu, proč jsme se tak jako rozjeli po tom kepu. Tam prostě šlo o to udělat pořádný chumel, dopředu toho chumlu dát tanky, který prostě jako už jsou na ránu nebo na dorážku, že jo, nechat je tam pojít. Pak se prostě v haldánu krejt, že jo. A třeba tam schovat to sůčko, to byl dobrý nápad, ale nevím, proč se to takhle. Nevím. To byla Co dělám, že já zásadní nevím, chyba, odešel. ten cap. Někdo Taky si odešel. myslím, že na ten kep neměli najíždět, jako A tam jo, fakt klidně prostě i potom jo, střelili ze tří stran. ten cap by i vyšel. Oni měli v podstatě pokrytý dvě uličky, ty levý uličky, že jo, ty byly v pohodě. Že by stačilo se zabarikádovat proti zbytku a prostě to rychle kepnout, že jo, to šlo. To je jako nějakých 20 vteřin, že jo.
Když tam necháš tři tanky schovaný, tak to je v pohodě, když ostatní by tam dělali nějaký jako šrumec a snažili se to střílet. Ale oni se prostě z nějakého důvodu rozseli podél toho kruhu a v podstatě se nechali flanknout ze všech stran, že jo. Jako když máš čtyři tanky v celém kepu, tak fakt není problém do nich střílet, že jo. A ještě si jako vybírat tanky, které mají nakepováno a nechávat tam ty, které nemají, že jo. Což to je ten účel toho rychlého kepu, že tam prostě schováš nějaký tanky, které mají hodně nakepováno, prostě je tam kreješ, že jo. Stačí ti tři a kepneš to rychle. Nevím, to byla, nevím. Podle mě, když už se o to pokusili, tak se o to měli pokusit o několik minut později, aby to nestálo hru, kdyby to nevyšlo. Nevím. No třeba, kdyby se schovali všichni v rožku jakože toho kostela a dali to SUčko pak jakože za sebe, víš co, úplně schovali a přikryli ho klidně mrtvýma tělama, tak to možná vyjde, jo. Ale ne, že No. vyjedeš takového jakože, Právě no. že se prostě rozptýlíš po tom kepu, kdy prostě potom jde vidět na všechny. To byla asi trochu chyba, no. Uvidíme. Tak třetí hra. Jsme správně? Prohozené strany jsou nebo nejsou? Nejsou, ne? Hotovo? Hotovo. To je on Himmelsdorf nebo jiné mapy? Mag ik Ertussen. Fakt jsi to nezavřel. To je tam ta káza jednička, co tam je. Sakra, já jsem se nepřihlásil ještě na sraz. Do Prahy? Jo. Tak jako já doufám, že tam bude nějaký flek navíc, kdyby se to nevyšlo. Ono v podstatě, jako dobře, teďka je to strašný tlak na AVčko, nicméně ještě pořád to není prohrané, jako jo. Akorát teďka by musel mít prostě šňůru tří vítězství. Není to prohraný, ano. Naopak, já myslím, že NCZ může udělat nějakou chybu na základě toho, že si bude moc věřit, nebo že prostě se to zkusí rychle ukončit nějakým rašem. Víš co, jako to se dá lehce prohrát, prostě uděláš nějaký strašný ráš, prohraješ první, pak budeš trošku nalomený na tu druhou, že jo, tam třeba, já nevím, uděláš nějakou chybu z toho, že si prohrál tu jednu, která ti tomu měla rozhodnout, a pak najednou máš třetí a ty seš s nervem o hajzlu, že jo. A už to úplně poděláš. No. Ale jako ta afternoon vypadá na tom teď asi hůř, co si morálky týče. Přece jenom ani jedna ta taktika jim nějak moc nevyšla. Protože NCZ, ne, ale zajímavé, komet. Vypadá to, že ARV taky už přišli na to, že ty dvě TS7 jedničky nejsou úplně ideální, jak se zdá. Tak uvidíme. Komet, jako bych bral v případě, že je problém s tím, že máš dvě TS7 jedničky se zásobníkem. Kdyby si na to nějak prohrával, víš, což je potřebuješ. Často se bere prostě kombinace zásobník, nezásobník, čistě proto, když ti ten zásobník nabíjí, aby ti to nezabilo něco jiného, že jo. Jakoby pokryvací. Ale mně se zdá, že to nebyl problém těch dvou TS7 jedniček, že tam jako, že nějaké reloadovali nebo něco takového. Nejsem si jistý tím, no uvidíme. Každopádně se mi to líbí víc. Víc tvrdý techniky a uvidíme, no. Já bych spíš jenom dal o jednu TS7 jedničku míň a kometa bych nedával místo ní, ale uvidíme. Jako jestli tam budou mít kometa, tak prohráli, jako. Proč myslíš? Protože prostě komet na téhle mapě je úplně úsad. Jako, dobře má nějaký DPMko, ale... Jako nevím, no. Ve městě prostě s tím nemůžeš hrát s kometem, protože ve městě se hraje peekaboo, že jo.
A to s kombatem prostě nejde. Takže prostě jsou takový jako překvapený, protože prostě bere komet, jo. Protože tam prostě nevezme KV3, Pčko nebo cokoliv. Jenom ne, prostě papírový met. No tak jako místo té strany jedničky, že jo, ale já si nejsem jistý, jestli je to tak dostatečně mobilní a nevím, no. Nemá to třeba takovou sebeobranu jako ta T7 jednička, že jo, nevím. Uvidíme. Ono, tak jak říkal, kdyby teďka NCZ zkusili prostě nějakou sázku na jistotu a prostě to rašili úplně nějak brutálně středem na keb. A s tím jako, že to prostě rychle ukončí, jako taková, jako víš, hop nebo trop. A náhodou to prostě nevyšlo, tak by to mohlo být docela zajímavý ještě potom. Ale Komet se mi nezdá jako dobrý nápad. Si nemůžu pomoct. no, jako to. Podle ta Když počkej, T7 jednička jasně, ti... už nemáme sedm. Už nemáte sedm jedničky, jako. No je to jasně no. Jasně, to měla být náhrada za T7 jedničky, že? Ale já myslím, že ta T7 jednička je prostě lepší v tom, co dělá. ANV jede tvrdý rush uličkou smrti, hodně. Kde jste vy? My jsme právě všichni na A, B, 3, 4, jako jo. Zase Zase takový ten jo. standardní trichtýřek tam dělají. Akorát mají docela dost 29, no máme v tom, v těch okýnkách, jo, v těch hudbavonech. Jo, takže tomu to nevyjde ani omylem, ten rush. Dobře, oni se rozdělili čtyři, myslím. Tři jedou tou, tam tři zůstávají v té spodní uličce, Dčkový. A zbytek nějak jede jakoby vejš. Pravděpodobně je teď rozsvítíte. Zatím ještě nedošlo k žádnému kontaktu. Nedošlo, oni ještě pořád vyčkávají. Myslím, že čekají na ty zbylý, až se přesunou. Každopádně necháváte si na Gčkový lajně dva tanky, pak máte 3 T29 na Dčku, pak máte 1 T29 na C7 a zbytek je na C7-8. A kometa jede přes kopec, což nevím proč, ale jede. Jen si nejsem jistý, co ta kometa má jakoby na tom kopci za význam. Jinak tady proběhla písemná zpráva, že změnili tanky, takže to pojedeme přes kopec, nebo respektive pojedete. Jo. Což teda i si, že ten komet přes ten kopec jede, tak je to správná jako domněnka. No jo, Komet chtěl jako projet tu uličku, aby nasvítil s tím, co máte. Já si nejsem jistý, jak jako chceme teď pokračovat, protože my prostě víme, že v těch okýnkách máte té 29 a co s tím, že jo. Jo. Ten komet už svítí nějaký naše tanky, že, z toho kopce? T29 jednu nasvítil. Vím, že tady blikala o pomoc, což teda taky v klanu používáme, že ten, kdo svítí, tak mačka F7, protože se to pak projeví na té minimapě. A hlavně, A pak je to vlastně, jak kdyby... když veliteli řekneš svítím, tak on No? neví, co svítí, že Přesně, přesně. Takže takhle tak to máš, kdyby systém boje, který se ti postupně rozsvěcuje na té minimapě a ty víš podle nějakých jo. Po těch Dčku kružnic, kdo asi kde. Aha, vidíte na už to Dčku. vidím, už to vidím. Vodorovná ulička. Jo. Já myslím, že tím ANV přišli o moment překvapení, vy jste přišli o té stranu jedničku na druhou stranu. Ta odtud teď neuteče, pokud si tam nějak nechcete pokrejt, což byste klidně podle mě mohli. Aha, ne. Ale já myslím, Bohužel, jak má že... oni vědou z té zatáčky a oni jsou tady jenom tři, jak vidím, nebo vy jste tam jenom tři 29ky a oni tady za rohem mají šest tanků, tak oni prostě ty tři 29ky prostě o ně přijdete v okamžiku. Já myslím, že... Jo, oni tady navíc mají prostě nějaký fireline a to je hotovo. Vy přijdete o kometu teď. My přijdeme o kometu teda. Ne, nepřijde, ona jenom vykoukává. To je v pohodě. Pokud nebude teda greedy a neskusí vystřelit, tak je to... No, my máme všechno teď na Dčku.
po celý dečku je Vajněch v podstatě rozestavený až na ty, na tu IS2 s KV3, ty jsou na Gčku, nevím proč mimochodem. Nejsem si jistý, co tam ještě dělají. Posíláme 4 T29 pětkou. Po pětkový lane. Takže by za chvilku měli narazit na naše 3 zakempené 29 v tom holdownu těch Už vyklenicí. je dávno vidíme, ano. Ví o tom. Já nevím, jestli útočit. Oni jako útočej. Wow. Myslím, že jsem přišel do té docela vítku. Tohle byla úplně největší hloupost, jako To se dalo čekat, že tam budete takhle zakempený, no. Zvlášť, že jste to v podstatě udělali minule, že jo, z té pozice. Podle mě tady bylo, jo. Tady. pokud tam to chtěli udělat, a ono to bylo jako předpokládatelné, že budete mít stejnou taktiku, tak to měli poslat jako minule, ale poslat prostě, jak jsem říkal, půlku tanků na to C2 a pak zautočit i na tom B5 a prostě vzít to ze dvou stran. To byste asi nevychytali. Teď tady máme v podstatě Fireline na 5 B, na B5. Máme 4 tanky pěkně v řadě vedle sebe, mířící na jeden spot. Takže jestli vám tam něco vyjede nakouknout, tak to umře okamžitě. A to asi nejde, co? Vy to prostě kempíte. Jak říkám, naše 39 jsou v těch výklencích na A5C a pak je zbytek tanků, je tady okolo té C3 rozostavený. Jo. Takže cokoliv, co vyjede z té Dčkové vodorovné ulice, tak bude v momentě prostě rozstříleno. A taky zároveň, co vyjede z té pětkové liney, tak asi umře, že jo? Tak no, tam jsou jenom tři v podstatě, jako, že by. Já myslím, že tady by šlo zautočit. Je tady přesila v podstatě 5 na 3, jak říkáš. My tady máme 4 plný T29 a kometu, která je na A7 mimochodem. Asi pořád nejsem jistý, jestli ta kometa je lepší než... A na ty T29 dvě, které byly na Dčku, se přesouvají taky na pětku, už tam skoro jsou. Takže asi půjde heavy push tudy. Pokud to zahrajou dost rychle a na CZ nestihne zareagovat, tak podle mě zvládnou vymazat ty T29 v tom rohu. Bez ztrát. A pak uvidíme, no. Pokud na CZ zareaguje dost rychle, tak si ANV vjedou do pasti, protože zautočí na ty T29, pokud tě nestihnou rychle vymazat, tak jim najednou vjede do boku 6 tanků a umřou všichni. Podle mě jsme teď jakoby v nevýhodě, protože máme jednu kometu, což Stream sniper. Co mám na to napsat? No? Tak jako tam máš 15 minutový delay, nebo já nevím 10. kolik, a on prostě se ptá. No tak 10, jako, no. To znamená, že až tam bude 0,5, tak teprve uvidí začátek bitvy. Jako, no. No, nevím. Jestli 10 minut stojí s jedním tankem na jednom místě, tak to je potom jako ten Já se teď dívám, ještě nezačal, ještě se nepustila bitva ani. Já nevím, na co se čeká. IS2 se připojuje, KV3. a kále trojku vidíme. KV3 pravděpodobně jenom čekuje, jestli jste pořád tam. A vypadá to, že si chce na Dinga nějaký damage. Tohle je zbytečně nebezpečný, protože se to dá prostřelit goldama. A nejen do toho sideskrapu, ale do A té počkej, věže. 29 mezi tím. 29 zautočili? To byl takový jenom fake útok. 29 mezi tím vyrazili do těžkého útoku, jako. Já to chápu, ano, jako distrakce, to jsem taky rozuměl. Myslel jsem, že se chce jenom, no ale ty T29 to nestíhají zabít. Už. Jo, vy jedete na tu KV3? Proč? Proč? To je zajímavý. Tak tam to nedává smysl. Nerozumím tomu, proč jste zautočili na tu... Taky nevím, Ta KV3 je tam úplně plonková, to... Naše IS2 z D5 uličky, tak to může střelat na 5. Ale i tak, no. To je asi překepováno.
Tam byla, já nechápu, kdyby tam, vy jste tam nestihli ty T29ky vymlátit dost rychle, se mi zdá. A no, my jsme tam teda nestihli ty T29ky vymlátit dost rychle, a oni místo toho, aby jeli na tu KV3, kdyby se otočili a jeli na ten decap, tak to tam povraždí všechno. Podle mě i teď, že jo, v podstatě mají tankovou převahu. Jako poslat 6 tanků na jednu KV3 a opustit tím kep, který ti mezi tím kepují, je opravdu jako taktická chyba. Jako To byla, no, to byla určitě chyba. Já myslím, že kdyby to neudělali, tak to mohli vyhrát bez problému docela. Tak to je 2-1 pro Narcezo. Taková malá chybička dokáže to v podstatě zvrátit podle mě vyhranou bitvu, protože minimálně ve chvíli toho útoku Narcezo vyhrávalo, protože přišlo o scouta a ANV přišli o heavy tank, že jo, což je velký rozdíl. Ale ta distrakce tou KV3 byla pěkně zahraná určitě. Vem si, že tam všichni vystřelili a jakoby prostě ta reakce není tak rychlá, že jo. Když se věnuješ nějakému tanku kukaš, kam bys ho mohl prostřelit. Ono i kdyby ta KV3 umřela, tak je to v pohodě, podle mě. I když nevím, podle mě ten útok byl takový trošku nekoordinovaný s těma T29kama, oni špatně fokusovali, nedoráželi, nějak tam najížděli, někdo tam najel, někdo tam nenajel. Podle mě, kdyby prostě NCZ zareagovali adekvátně a jeli sice na ten decap, tak by to vymlátili asi. Čistě proto, že prostě ty T29, ty vaše T29 tam neumřely dost rychle, jak měly. Prohazoval si strany? No, Jo. tam zase bylo, že někdo zůstal v tom kolečku a střelil skrz ty průhledy a jenom asi 4 z těch našich tanků se vydali, Jo, přímo do nebo útoku, že? respektive naopak, Jo. čtyři z těch vašich tanků se vydali prostě střílet do toho. Opravdu tady velice špatné to, že jsou naše vaše a přitom je to tak i Jo. tak, no. Takže prostě naše 3 NCZ tanky prostě a vaše 4 ANVčkové tanky. My jsme tam měli 6 tanků v podstatě, ale podle mě jakoby mohli střílet tak 3-4, jo, proto to trvalo tak strašně dlouho tam vypraštit. A ještě se tam v podstatě přišli o jednu T29 úplně jako zbytečně, podle mě. Ten útok měl to být rychlejší, když přesně víte, kde jsou, tak prostě přesně máte vidět. Prostě já nevím, řekneme si, já jsem neviděl třeba žádný téčkování vůbec zatím. To je podle mě velká chyba. To bys možná měl kluky naučit. Prostě nemůžeš říct, zabijem tu T29, když tam jsou 4, že musíš téčknout, aby ji všichni prostě fokusnuli. Tam nebyl žádný fokus, tam si každý střel do čeho chtěl. To je asi největší chyba podle mě. Asi hnedka, jak dohrajeme ten turnaj, tak dostanou asi zjebáno všichni Jako dnes se třeba a budou fokusují se fakt pitat. dobře, se mi zdá, protože tam jako ty tanky padaly, jo, že si prostě jeden a padnul, prostě všichni vystřelili do něj, jo. I když teda žádný téčko ani taky nepamatuju, ale třeba to nějak to. Dobrý, no, tak co? Prohodil si strany, prohodil, vidím. Prohodil, prohodil. Pozvi Homer. Jo, někdo má chybí. No, takže u nás jsou teda, jo, a u nich taky jo, dobrý. Tak jo, máme tady čtvrtou hru. Skóre je 2-1 pro klan NCZ, takže jim teďka v podstatě stačí poslední výhra a vyhrávají. V podstatě už jenom
Myslíš si, že i remíza, v podstatě, kdyby to zremizovali, tak už to vlastně na best of five vyjde, že vyhráli, že ano? Myslím, že ne. No proč ne? Mají dva výhru a remízu a náš... no. No asi jo, no. Protože do těch pěti bitev už bys... To jako máš to nastavené, že nejde jít přes pět, jo? No tak od toho je to ten best of five, že jo? Mě nikdo nechce zabít. Jo. Oni si jenom dávali na čas. Říkej dvakrát. Reported. Viděli jsme vaši T7 jedničku. What the hell? Viděli jste něco? Protože jestli jste něco viděli, tak to tak trošku jako... Tak to tak trošku kazí ten moment překvapení toho Raše přes kopec. Vidím nějakou KV3 do účky smrti a 29 kousek za ní, vaboty. A vidíš, jak ta T29 jede dál, nebo to už jste neviděli? Ne, hnedka zhasla. Jo, no tak Tigr a KV3 vypadá jako distract v uličce smrti. Ta KV3 je fakt dobrá na ten sidescrape, na ten distract. To vypadá jako, že tam něco je, že jo? A všichni jedou přes kopec, úplně. Jestli se rozhodnete rašnout nějakou trojkou lineu, tak my s tím absolutně nic neuděláme, protože tam vůbec nic nemáme. Jako ale vůbec nic. Tady bohužel je jenom 7 jednička, Tigr a Pčko, který si dali zase jenom na defend, jenom na rošit. Oni to asi... MCZ má nacvičeno v podstatě asi jenom jednu strategii pro každou stranu mapy. A prostě ty hraje jako... No tak když se prostě ANV nedokáže přizpůsobit tomu, že jako v podstatě víte, co pojedou, že jo? Tak nevím, no. Uvidíme. A vypadá to, že tomto je možná nějaký způsob, jak se přizpůsobit. Že na D6 máme Tigra, na D7 máme KV3. Kometu máme na F9. Všechno ostatní je na D0. A stojí to tam na rohu. Aha, oni nejdou rač přes kopec. Oni tam jenom stojí. Asi nejsem jistý. Počkej, až NCZ najede na cap a pak ji tam zvrchu rozcílí. Možná, ale potom je tomto nemůže... Tomto nemůže vyjít, protože oni to nemůžou rozstřílet z ty pozice. Ne, jedou. Už se rozjeli. Jakoby tady je problém toho... Tady je problém v tom, že kdybyste najeli na cap, tak se schováte jakoby za ten barák na A6. A oni tam nestíhají dojet. Ani omylem. A nemůžou to tamto ani rozstřílet. Na sloupci číslo 1 a 3 jde do útoku 7 jednička a Tigr a v podstatě i Tigr Pčko, jo. A pravděpodobně teďka si zjistili, že tam vůbec nic není, tam v tom pejtíři na A, B, 3, 4. A asi to půjdu kepnout pomalu. A my už máme všechno ale na G0, asi žijí to na H0, J0 už to je. No tak to je blbý, protože ta 7 jednička samozřejmě bude zákonitě na ketu dřív, než se k vám ANV prostě dostane tady k tomu spodnímu ketu. Se nejsem jistý. Ale tak jako on to může dekepnout ten Tigr s tím KV3, který jsou pořád poměrně blízko. Pokud na ten kep pojede no, a jsme ve třech, tak to... Všechno to, co stojí u té uličky smrti, jakože ty naše 29 a dvě KV3, to potlačí tu uličkou smrti, tak ta KV3, ta ANVácká, bude mít jako docela problémy sama ze sebou, ne, tak ještě jezdí na tým. Jinak klan NCZ teď povídal takovou fintu, že ta 7 jednička a Tigr budou kupovat společně v jeden okamžik, jako jo. Tak čekaj, to asi bude právě teď. Jinak jsem si drsnul do polící. Tigr se rozjíždí? Ale já vidím jenom jednoho, že kepuje. Aha. Ten Tigr, on tam vzal do toho výklenku, jako jo, i s tím péčkem. A 7 jednička už zdrhá zase pryč, takže to byl možná takový jenom fake kep. Okay. Každopádně my máme všechno máme na K6. Kromě dvou tanků, který jsou na wow. K5. Oni tam tak projeli úplně jako na ninju. No.
Tak vy jste tam nějak jako nenasvítili. Tak toto, jestli se podaří, tyjo, tak to bude docela hustý. Jako. Vidím, že už se nějaké tam začínají stahovat buličky smrti. Já nevím, oni se, vy se snažíte kepovat, ale zároveň prostě nic neděláte s tím zbytkem, ten by se měl nějak vrhnout do těch děl a prostě, nevím, střílet, schovávat se, cokoliv. Zautočit nějak, oni se nechávají vystřílet. Ano, hlavně ta, no, hlavně ta 1.29, která pořád vidět, jako, a to byla blbou, to byla špatně přikrutá. Neměli jste skvělý moment překvapení, kdybyste tam dali zase všichni do toho kepu, to prostě nějak nemáte vymakaný moc to kepování. Navíc ta vaše T29 střílí hečka. Když šla T29, tak ho měli obalit prostě dvěma vrtvama, všichni, úplně všichni. Aha. A nechat do sebe dobře klidně střílet prostě. A ne, že ho přikryjou dva a ještě špatně. Jako, no. No hlavně nevchápu, proč jakoby tam je ty 4 T29, ty 3 T29 a ta IS-2 najeli do kepu a ten zbytek stál pořád na tom rohu a tak nějak jako tam stál. Si nejsem jistý proč. Každopádně poměrně drtivá porážka NVček a vítězství pro NCZ. 3-1. Tak. Tak jo, gratuluju vítězům. Vypadalo to na zajímavý zvrat, že by to ještě možná jako vyšlo. I ta poslední, co řekl, byla docela zajímavá, nicméně to se nevyšlo. Tak jo, takže to byl CC Cup, třetí kolo, městské kolo prvního CC Cupu. Vítězem je NCZ, druhé místo Acta Non Verba, třetí místo nevíš? Nepamatuješ si? Abych to tady tak jako... Nemůžu si pamatovat, protože jsem tam nebyl. To se hrálo dneska vlastně, ne? Nicméně zkusím zjistit podle výsledkové listiny, jestli tam naposledy záznam. To bojoval kdo proti komu? DLSB versus O. DLSB versus O. Jo. Já se podívám, jestli tady je nějaký, ty tady máš nějaký vlaky k tomu určené, že jo, tady. Ne, to jsou přihlášky. Jsou, už jsou tam výsledky, dívám se. Jo. A zdá se, že OF dvakrát vyhrál. Jo, to bylo BL3 jenom. Jo. OF 2-0. Tak, to je teda pro tento díl finále CC Cupu všechno. Pokud jste z YouTube, tak vám děkuji za pozornost a naslyšenou.